Ahoj všichni! Už od malička ráda střídám nejrůznější styly. Když nás proto oslovil Tony Engai, ať zkusíme jejich řadu produktů Classic, výzvu jsem s radostí přijala. Jak jsem se celého klasického looku zhostila? Začnu s mokrými vlasy, které si rozčešu a nastříkám do nich Heat Protection Spray, který chrání vlasy před horkem. Jako druhý produkt použiji gel ve spray pro vlnité vlasy. Ten drží jednotlivé vlny a vlasy se díky němu nekrepatí. Pak už vlasy vyfénuji do sucha. Možná na mě znáte spíš ledabylé vlny. Tentokrát ale vytvořím poctivé a pravidelné kudrlinky pomocí kůlmy. Na tu natáčím jednotlivé pramínky. A natáčím, natáčím. A natáčím. Když mám vlny hotové, jemně je pročešu hřebenem. Tady buďte opravdu něžné. Když je pročešete úplně, mohli by udělat moc veliký objem. Hotový účes zafixuji středně tužícím lakem na vlasy. Abych doplnila celý elegantní klasický look, zvýrazním si trochu oči a nanesu zářivou rtěnku. Pokud chcete taky vyzkoušet produkty Tony Engai, přihlašte se do soutěže. Udělejte si nějaký kreativní účes, nazdílejte ho na Instagram s hashtagem in od hlavy až k patě a nezapomeňte sledovat profil Tony Engai. Do outfitu jsem si vybrala tuhle zavinovací sukni s jednoduchou černou halenkou a doplnila ji výraznou kabelkou posetou korálky. Jak se vám tento klasický look od hlavy až k patě líbí? Všechno najdete napsané v popisku. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!